Hele, tak dáme to, dáme šneka nejdřív. My jsme ti jen namazali brzdy máslem. Jo, máslo. Másla jsou nejvíc. No, ale mimochodem jako másla teda zajeli jako... Pak jako dobře, no, to... Jako velká hrozba. Vlastně jdeme za povrchy. Tarmak, Jezogrev. Jo, tady jsou tři povrchy dokonce, výborně. Pak odjezdil všechny Urska, co nebyly vypsaný pro S2000 a vypsaný nejede, no. Vždycky to nevyjde, no. Zase má natrénováno. Si možná mohl potrénovat toho Fiata taky. Vadí. Až ne, ten se netrénuje. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, 30, levá 6, dlouhá. Levá 2, 140. To je úplně jiný auto než předtím. Přes horizont, do pravá 5, levá 5, pravý vracák, 60. Levý vracák, 50. Přes horizont, do pravá 6, levá mírná. No, dokonce se mu nechce moc. Přes horizont, do pravý vracák, levá 6, 80. Levý vracák, pravá 5. Levá 6, pravá 5. Přes horizont, do levá 5, pravý vracák, 70. Pravá mírná, do, přes horizont, levý vracák, 70. Levá mírná. Levá 5, do, přes horizont, pravá mírná, 60. Pravá 5, neřeš, přes horizont, levá 6, řízni, pravá 6. Pravá 6, levá 6, bacha. Pravá 5, 40. Levá 5, řízni, pravá 6, do, přes horizont, pravá 5, dlouhá, levá 5, řízni, 50, levá 5, levá 3, utáhne, 120, přes horizont, pravá 3, řízni, levá mírná, do, přes horizont, pravá 5. Levá 6. Řízni. Pravá mírná. 70. Levá mírná. Levá 5. Do. Přes horizont. Zúží. Pravá 5. Levá 5. Pravá 6. Do. Přes horizont. 80. Levá 6. Přes horizont. Levá mírná. Pravá 6. Pravá 5. Utáhne. 120. Levá 5, pravá 3, utáhne, pravá mírná, 50. Levá 3, pravá 3, utáhne.
levá 6, dlouhá do přes horizont 50. Pravá 6, levá 4, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. Jo, no, tam jsem ztratil hodně v tom kompci, no. Na čtyřku do kopce, ještě katuju, že jo, za 5 vteřin. No teda přechod z R4 zrovna do tohohle taky nic extra, jako no. Juverte. Pěr, kdo se potom, no, tam bude taky něco. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, 50. Pravá 5, 80. Pravý vracák. Levá 5. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 5, 60. Pravá 5, 60. Pravá 3. Levá 3. Pravá 5. Pravá 3, 70. Levá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 5. Pravá 3, utáhne. Pravá 3, 40, levý vracák, 100, pravá 5, utáhne 3, levá 3, řízni, pravý vracák, pravá mírná, levý vracák, pravá 6, levá 3, řízni, 40, levá 5, pravý vracák, pravá mírná, 150, pravá 3, řízni, 100, levý vracák, 140, pravý vracák, levý vracák, 40. Pravá 2, rozšíří, 60. Drž se vpravo, do, přes horizont, 60, levá 6. Levá 6, řízni, 70, levá 5, řízni, pravá 6, levá 4, zúží, pravá mírná. Pravá 3, 60. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, 180. Levá 4, řízni, 80. Pravá 3, utáhne 2. Pravá 3. Levá 4, řízni, přes horizont. Levá 4, řízni, pravá 4, 160. Levá 5, 40. To na kola, ale do propasti. To je prc platný.
84, 100. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 60. Levý vracák, 80. Pravý vracák, pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 100. To začíná být dobrá komedie. Levý vracák, 60. Levá 5, bacha bacha, 40. Pravá 5, 30. Pravý vracák. Pravá mírná, 60. Levá 5, řízni, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, 120. A pořád jsem lepší než Vrabčák, tak aspoň 100. Aspoň něco. Jen to tam někde rozmáznu. Levá 5, řízni, bacha bacha, pravá 6, řízni, levá 5, pravý vracák, 100. Pravá 5, dlouhá, 140. Kolik řík to posral. Přes horizont, pravá 5, 120. Levý vracák. Pravá mírná. Levá 5, 80. Pravý vracák, pravá 6, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák, pravá mírná, 100. Levý vracák, 80. Levá 3, utáhne. Pravá 5, řízni, levá 5, 80. Vybrděl, co to bylo? Pravý vracák, pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák. Cíl. Dáme to ještě jednou. No. Kolikřík to posral, ale já jsem to posral skoro stejně jako on, když vidím ten čas. Mě zabíjali nějaký neviditelný betonový listy. Utrčili do vozovky, no to byla nějaká asi špatná trať tam. No to asi nebudou body ze šneka jako tenhle ten tady. Nebo opravím pořádně. Nic. Bayer Grosse. 12,8 km, no to bude sranda.
nevím, tohle auto mi nějak mi nesedí teď na tom asfaltu do ruky úplně, nevím. Já jsem s ním měl ten kopav před nějakou dobou a tam mi přišlo lepší, ale to jsem měl tenkrát na nějakém sněhu nebo na šotylině, nebo já nevím, ne, určitě ne na asfaltu. Rozbitý. 3, 2, 1, jeď. Pravá 3, 60, levá 3, nezeš, do, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, levá 3, nezeš, opatrně, to je tohle, tak tady, krátká, tady tuto věc skočím někde z nějakého srázu. Levá 1, nezeš, pravá 3, levá 2, pravý vracák, levá 3, pravá 2, nezeš, levá 2, pravá 1, nezeš, levá 3, pravá 2, řízni, krátká, levá 3, levá 4, pravá 4, levá 3, zúží, do, pravá 2, nezeš, levý vracák, pravá 5. Jo, to ještě ty diváci. Jen levá taky tady 3, řízni, 80. Pravá 4, utáhne, 100. Pravá 4, 60. Levá 4, nezeš, konec utáhne, do, pravý vracák, dlouhá, 100. Pravá 5, levá 6, bacha, levý vracák, nezeš, 70. Pravá 5, retarder zleva, 80. Bacha, utáhne, pravá 3, do, levá 3, pravá 3, most. Levá 2, levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1, levá 3, dlouhá, konec utáhne, nezeš, 60. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Pravá 4, 80. Levá 3, utáhne, do, pravá 3, nezeš, levá 3, nezeš. Pravá 4, levá 3, dlouhá. Bacha. Pravá 2, dlouhá, utáhne 1. Levá 5, dlouhá, uvnitř pozor. Klikaté, 70. Levá 2, nezeš, pravá 5, 70. Levá 2, nezeš, bacha, levá 5, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, velké hrboli, drž se vlevo, velké hrboli. Levá 2, řízni, krátká, pravá 3. Levá 2, řízni, 180. Pravá 4, 80. Pravá 6. Pravá 4, utáhne, levá 3, 50, pravá 3, hodně dlouhá. Utáhne 2, 40. Pravá 5, do. Levý vracák, 180. Brzda. Levá 2, dlouhá, utáhne 1, nezeš, 200. Bacha, pravý vracák.
5, 100. Levá 4, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 80. Pravá 4, jo, levý vracák, 50. Levá 5, 180. Levá 3, levá 4, utáhne. Pravá 2, na, most, levá 2, řízni. Pravý vracák. Levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 3, zúží. Levá 5, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor. Levá 3, poloviční. Levá 5. Kopeček, pravá 2, utáhne 1, 70. Levá 4, levá 6, bacha. Levá 3, zúží, do, pravý vracák, levá 2, 50. Pravá 2, nezeš, levý vracák. Levá 5, jo, pravý vracák. Zúží, most. Pravá 2, levá 5, 70. Pravá 4, klikaté, 150. Krátká, levá 3, pravý vracák, neřeš. Pravá 6, dlouhá. Bacha. Levá 1, poloviční, 70. Krátká, pravá 3, přes horizont, pravá 5, dlouhá. Konec utáhne, opatrně, levá 1, kope, 80. Pravá 3, řízni, levá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, 70. Levá 5, dlouhá. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 4, utáhne, venku pozor, most. Opatrně, pravá 2, utáhne, levá 4, klikaté, 160. Já se nevejdu. Pravá 4, řízni, levá 3, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá. Ne. To byl v takovém debilním místě. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 6. Pravá 5, jo, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 2, řízni, levá 4, 80. Levá 6. Levá 5. Pravá 4, dlouhá, 140. Levý vracák, krátká, pravá 4, 150. Levá 5, krátká, levá 3, řízni, do, krátká, pravá 4, pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne, jo, pravý vracák, levá 4, dlouhá, 100. Pravá
pravá jedna, nezeš, levá dva, dlouhá, do. Pravá dva, řízni, levá pět, 80. Levá tři, utáhne dva, pravá čtyři, utáhne. Bacha, levá dva, pravá tři, drž se vlevo. Přes horizont, do, levá šest, 180. Pravá čtyři, utáhne dva, do, levá tři, utáhne, do, pravá dva, 120. Klikaté. Ještě kilák. Levý vracák, pravá čtyři. Levá čtyři, pravá pět. Krátká, levá tři, levá pět. Krátká, pravá čtyři. Pravá tři, dlouhá, krátká, levá čtyři, pravá čtyři. Bacha, levá dva. Pravá tři, nezeš, utáhne. Pravá dva, řízni. Levá tři. Levá dva, otevírá. Krátká, levá tři, do, pravá tři, dlouhá. Cíl. Hurá. Pro to přetočení tam v tom úzkém místě, no, mohlo to být třeba do pětky. To je pravda, Radstare, no, na to, jak mám to auto vlastně úplně rozbitý, tak to je docela dobrý. A netrefil jsem ani jednoho diváka, to je tady docela jako taky umění. I čtvrtě minuty na Radstara, no. A ze 16.7 to jde. Na to, v jakém jsem stavu, tak je to hezký. Já to říkám, že to jde líp na kaši, no. Asi jo. Ono mě to zbrzdí trochu a já to pak tolik neženu. A říkám si furt, jo, hele, je to rozbitý, může mi to ulítnout někde v nějaký zatáčce, radši pojedu opatrnější, že? Pak člověk třeba paradoxně někdy jede líp. Dlouhá převodovka, otevřený div a pojede se krásně. Tak schválně, co tady máme za převodovku? Přední. Kdybych měl dát ještě jakože úplně dlouhou. To už je možná až jako... To už je jako asi úplně přestřel, ne? To bych asi nevyužil úplně. Star by se to mělo zakázat, je moc dobrý. On má to, on má tyhle ty historické auta prostě v ruce, no. No, tak uvidíme, jak to pojede na jiném povrchu teďko. 3, 2, 1, jeď. Pravá 4, dlouhá 50. Levá 3, 40. Levá 5. Pravá 6, 30. Levá 3, 30. Levý vracák. Pravá 3.
levá mírná, do, přes horizont, 70. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, levá 5, levá mírná, do, přes horizont, 40. Pravá 4, levá 4, zúží, 40. Pravý vracák, levá 6. Pravá 5, 60. Levý vracák, 30. Pravý vracák, 30. Pravá 6. Levá 3, stop. Levý vracák, 40. Pravá 4, 60. Pravý vracák, 120. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 1. Levý vracák. Pravá 5. 30. Levá 5. 40. Pravá 4. Dlouhá. Levá 5. Levá 6. 30. Pravý vracák. Pravá 6, 50. Levý vracák, 70. Levá mírná, 40. Levá 4, 30. Pravá 4, 50. Pravá 6. Bacha, bacha, 60. Drž se uprostřed, do, přes horizont, 30. Pravá 4, levá 3, 40. Levá 5. Pravá 4, levá 2, 30. Levá 6. Pravá 4, levá 6, 30. Levá 5, 30. A to snad ne. Pravá 3, dlouhá, 80. Levá 4, neřeš, zúží. Pravá 3, levá 4, utáhne 2, 30. Pravá 4, zúží. Levá 4, 70. Levá 4, utáhne, pravá 5, 120. Levá mírná, 80. Levá 5, 60. Levá 5. Pravá 4, utáhne 2, 50. Levá 4, 50. Levá 5. Pravá 5. Levá 6, 30. Pravá 4, utáhne, 40. Pravá 5. Levá 5. Pravá 3, levá 5, 50. Pravá 6. Levá 5, 160. Levý vracák, 60. To nevycouváš jako jo. Dobře no. To jsem si teda myslel, že jsi lepší auto.
levá 5, 40, pravý vracák, 40. Levá 6, pravá 5, 80. Pravá 5, utáhne 2, levá 3, dlouhá. Pravá 2, utáhne 50. Levá 4, 30. Pravá mírná, jo, přes horizont, 40. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4, 80. Levá 3, řízni, 140. Pravá 3, utáhne, levá 2, utáhne. Pravá 4, 80. Pravá 6. Cíl, dáme to ještě jednou. Je to v podstatě žigul s motorem vepředu, no. Je lehký zadek. To mě nezajímá. Prostě já jsem to chtěl vyjet a on mi to nedovolil. Je to špatný auto. Verte Gravel. Jsme jeli na tom, ne? Jsme jeli na tarmaku teď. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, 50, pravá 5, 80, pravý vracák. Levá 5, levá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 5, 60. Pravá 3. Levá 3. Pravá 5. Pravá 3, 70. Levá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 5. Pravá 3, utáhne, pravá 3, 40, levý vracák, 100, pravá 5, utáhne 3, levá 3, řízni, pravý vracák, pravá mírná, levý vracák, pravá 6, levá 3, řízni, 40, levá 5, pravý vracák, pravá mírná, 150, pravá 3, řízni, 100. Levý vracák, 140. Pravý vracák, levý vracák, 40. Pravá 2, rozšíří, 60.
otoč se vpravo, jo, přes horizont, 60, levá 6. Levá 6, řízí, 70, levá 5, řízí, pravá 6, levá 4, zúží, pravá mírná, pravá 3, 60. Výborně. Jsem se na chvilku trochu rozvášnil. A hned jsem byl potrestán. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, 180. Levá 4, řízí, 80. Pravá 3, utáhne 2. Pravá 3. Levá 4, řízní, přes horizont, levá 4, řízní, pravá 4, 160. Levá 5, 40, pravá 4, 100. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 60. Já chápu, že na Valentino si nemůžeš pomoct. Levý vracák, 80. Pravý vracák, pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 100. Levý vracák, 60. Levá 5, bacha bacha, 40. Pravá 5, 30. Pravý vracák, pravá mírná, 60. Levá 5, řízní, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, 120. Levý vracák, 100. Levá 5, řízní, bacha bacha, pravá 6, řízní, levá 5, pravý vracák, 100. Pravá 5, dlouhá, 140. Přes horizont, pravá 5, 120. Levý vracák. Pravá mírná, levá 5, 80, pravý vracák, pravá 6, 120, levý vracák, 80, pravý vracák, pravá mírná, 100, levý vracák, 80. Levá 3, utáhne. Pravá 5, řízí. Levá 5, 80. Pravý vracák. Pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák. Cíl. Dáme to ještě jednou? Ne, děkuju.
Asi auto bolí dnes hlava a nemá náladu. No tyjo, já si myslím, že po tom, jak s tím dneska jezdím, tak ho bolí už úplně všechno, hele. Jo, to je ta RZ, co je tam asi šestkrát. Je, ještě jsem dostal penalizaci 10 sekund. 20 km teď, jo. Čestá RZ, takže 27. 40 km. Ostrá 70, levá 5, dlouhá, pravá 3, utáhne 2, poloviční, uvnitř pozor, levá 5, dlouhá, otevírá 80, klikaté, levá 5, 60, bacha bacha, pravá 3, utáhne 1, levá 5, levá 4, pravý vracák, 100, pravá mírná, utáhne, 80, pravá mírná, 140, levá 6, dlouhá, bacha, levá 4, klame, levá 4, dlouhá, kope 70, levá 4, hodně utáhne, dlouhá, dlouhá, pravá 5, dlouhá, utáhne 4, 80, bacha, bacha, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, kope, pravá 3, 70, pravá 4, dlouhá, pravá 6, kope 80, brzda, levý vracák 200, levá mírná, kope, pravá 6, levá 4, levá 3, zúží, pravá 5, klikaté, 120. Amen. Levá 4, mínus, pravá 4, dlouhá, utáhne, 450. Pravá mírná, 100, levá 4, pravá 4, utáhne, pravá 2, zúží, kope, levá 2, neřeš. Pravá 5, 60, kope, levá 6, 50, bacha, levá 2, pravá 1, levá 6, neřeš, 100. Pravá 6, přes horizont, pravá 5, ostrá, pravá 3, 100, ale ne.
Ale to nic nevěde, ale tohle. Já jsem tam byl chycený v tom, plotu ještě, aha. Levá mírná. Levá 6, utáhne, hodně dlouhá, 120. A to je teprve 5 km od je to, jo. Pravá 5, krátká, řízí, 150. Horizont, drž se vpravo, rovně, 150. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, 80. Horizont, zúží, pravá 4, utáhne, poloviční, 180. Levá mírná, 120. Pravá 6, 100. Levá 6, 80. Pravá 4, neřeš, otevírá, 140. Levá 4, utáhne, 100. Pravá 4, krátká, 160. Brzda, levý vracák, pravá 3, 140. Levá 6, utáhne, 300. Nepotřebuju hrací ústroj, to je k ničemu. Levá mírná, 80. Pravá mírná, bacha, pravá 6. Levá 3, otevírá, bacha. Levá 1, dokola, 180. Levá mírná, přes horizont, 100, bacha. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 80. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. Horizont, drž se uprostřed, 80. Přes horizont, levá 5, zúží, venku pozor, pravá 4, 100. Levá 3, řízí, 180. Levá 5, neřeš, pravá 6, neřeš, 120, bacha, pravá 1, 70. Pravá 2, řízni, 60. Levý vracák, neřeš, 60. Pravá 2, neřeš, levá 4. Pravá 1, na asfalt, levá 2, otevře, utáhne. Pravá 3, neřeš, levá 3, řízni. Levá 3, utáhne 1, zúží, 120. Levá 3, řízni, na šotolinu, do, levá 2, řízni, pravá 6, 120. Levá 6, pravá 4, ostrá, bacha bacha, pravý vracák, 160. Pravá 5, přes horizont, uvnitř pozor, 70, levá 6, řízni, 100, levá 5, neřeš, 180. Levá mírná, řízni, pravá 5, řízni, 80, pravá 2, 180. Pravá 2, no, já vím. Úplně nezareagoval teďko. Bacha, bacha,
levá 3, utáhne, venku pozor, levá 6, levá 4, řízní, 120, pravá 1, 200, bacha, pravá 3, řízní, levá 4, řízní, 120, levá 4, řízní, utáhne, levá 5, potom neřeš, 200, bacha, levý vracák, neřeš, 140, bacha, pravá 1, levá mírná, 160, pravá 5, levá 4, utáhne, uvnitř pozor, pravá 4, neřeš, 300. Ajajaj, našel jsem ho, našel jsem ho. Těch kotrmelců, ty vole, drama queen. Dělá drama zbytečný. Pravá 6. Levá 3, neřeš, zúží, pravá 6, pravá 5, 160. Neřeš, všichni dostaneš novou nápravu, jo? Levá 2, zúží, se hodila teď. Pravá 4, levá 4, řízní, 70, uvnitř pozor, pravá 4, utáhne, venku pozor, neřeš, 100. Horizont, drž se vlevo, 80, bacha bacha, levá 4, zúží, utáhne, pravá 3, neřeš, pravá mírná. Teda pomlácený to už je, ale pořád to žije. Levý vracák, 100. Levá 5, utáhne. Pravá 6, 80. Pravá 4. Levá 3, utáhne, 60. Levá 2. Pravá 3, kope, 100. Levá mírná, pravá 6. 350. Pravá 6, utáhne, 80. Levá mírná, 70. Opatrně, kope. Pravá 5, minus, 80. Pravá 5, 160. Pravá 5, kope, 120. Levá 3, levá 5, do, pravý vracák, levá 4, neřeš, pojď ještě 3 kiláky, to už musíme dát. Pravá 6, utáhne, krátká, levá 4, pravá 4, neřeš, 160. Pravá 6, 100. Levá 5, utáhne. Levá 4, zúží. Pravá 3, dokola, 100. Pravá 2, levá 5, dlouhá, 120. Utáhne, pravá 2, neřeš, uvnitř pozor, 120. Bacha bacha, brzda, levá 4, řízní, pravá 3, zúží, do, levý vracák, neřeš, pravá mírná, 80.
Levý vracák, nezeš, pravá mírná, 80. Levá 6, krátká, pravá 2. Levá 3. Pravá 2, 140. Bacha, krátká, levá 5, zúží, pravá 2, klikaté, pravá 2, kope, 100. Pravá 5, levá 6, pravá 4, levá 3, řízni, pravá 3, 100. Pravá 2, nezeš, levá 6, nezeš, 100. Uprdele. 300 metrů, neblbni. Levá 4, mínus, zúží, pravá mírná, 70. Levá 3, utáhne. Cíl. Yes. Je to za mnou. Neskutečný. Jsem to teda tak jako těch posledních 5 kilometrů docela tlačil. Jsem chtěl být fakt v cíli, jo. 15 minut jsem to jel. Fuj, fuj. No, tak teď už jenom ty kratší, to už nějak půjde. Všechno rozflákaný, to jsem nevěděl, že to auto má tolik částí vůbec. Slušný seznam, přesně tak. Tak s ní snad bude o něco líp. Tři, dva, jedna. Jeď. Levá mírná, 50. Pravá 5, 80. Pravý vracák. Levá 5. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 5, 60. Pravá 3. Levá 3. Pravá 5. Pravá 3, 70. Levá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 5, pravá 3, utáhne, pravá 3, 40, levý vracák, 100, pravá 5, utáhne 3, levá 3, řízni, pravý vracák, pravá mírná, levý vracák, pravá 6, levá 3, řízni, 40, levá 5, pravý vracák, pravá mírná, 150,
pravá 3, řízí 100. Levý vracák 140. Pravý vracák, levý vracák 40. Pravá 2, rozšíří 60. Drž se vpravo, do, přes horizont, 60, levá 6, levá 6, řízí, 70, levá 5, řízí, pravá 6, levá 4, zúží, pravá mírná, pravá 3, 60, levá 4. To se zase rozvášnil, na tom samém místě jako předtím. Levá 4, řízí 80. Pravá 3, utáhne 2. Pravá 3. Levá 4, řízí přes horizont. Levá 4, řízí, pravá 4, 160. Je to strašný, nepoučí se a nepoučí. Levá 5, 40. Pravá 4, 100. Můžeš ho namáčet do čaje, jak chceš. A nepoučí se prostě. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 60. Levý vracák, 80. Pravý vracák, pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 100. Tak tady opovaž se, já jsem přežil Vánoce. A tohle mě čeká až zase skoro za rok, jo. Takže klid, klid. 40, pravá 5, 30, pravý vracák, pravá mírná, 60. Levá 5, řízí, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, 120. Levý vracák, 100. Levá 5, řízí, bacha bacha, pravá 6, řízí, levá 5, pravý vracák, 100. Pravá 5, dlouhá, 140. Přes horizont, pravá 5, 120. Jo, Ferune, no, zlozvyky se v hodbě odbourávají. Levý vracák. To jednou naučíš. To dává blbě pryč. Pravá mírná. Levá 5, něco o tom 80. Vím. Pravý vracák. Pravá 6, 120. U nás se perničky vůbec nedělají. Levý vracák, 80. To je dobře. To je dobře. Všechny je to pro mě utrpení potom. Pravý vracák, pravá kde mírná, se vidět na talíři. 100. Levý vracák, 80. Levá 3, utáhne, pravá 5, řízí, levá 5, 80. Pravý vracák, pravá mírná, 120.
Levý vracák, 80. Pravý vracák. Cíl. Dáme to ještě jednou. Ale Cerbero se sem předjel na konci. Aspoň nějaký scalp. Klase 20 druhů cukroví a dojídalo se ještě o Velikonocích, no. Taky to znám, no a už to není. Toho není tolik teďko, no už. Taky třeba se nepeče tolik u nás a už to ani prostě nikdo nestíhá sníst. Stačí pár na chuť, jo. Je to akurát. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 6, levá mírná, 60, levá 4, 30, pravá 2, utáhne, levá 3, dlouhá, utáhne, 30, pravá 6, 40, levá mírná, pravá 3, řízí, zúží, levá 5, 50, levá 5, utáhne, přes horizont, dlouhá, levá 6, 50, levá 6, do, přes horizont, 30, pravá 2, zúží, utáhne, levá 5, pravá 5, levá 1, pravá 2, dlouhá, levá 2, dlouhá, 80, takový menší katík. Levá mírná, pravá mírná, 40. Levý vracák, 40. Pravá 5, levá mírná, 50. Pravý vracák, 100. Přes horizont, levá mírná, pravá 4, řízí, zúží, levá 5, pravá 4, řízí, přes horizont, levá 3, pravá 5, levá 4, levá 3, pravá 5, levá 4, pravá 4, pravá 3, levá 2, utáhne, levá 3, utáhne, pravá 5, pravá 4, pravá mírná, pravá 5, neřeš, levá 6, levá 5, pravá 3, levá 6, pravá 4, levá 3, levá 4, pravá 2, pravá 4, levá 3, pravá 4, levá mírná, 60, levá 4, utáhne 2, pravá 6, pravá 5, levá 3, řízni, pravá mírná, pravá 2, levá 5, pravá 5, levá 4, zúží, pravá 2, levá 5. Ne, doprčit. Mám ten vystrčený rožek. To neodhad. Rovně, 100. Přes horizont, do, levá 6, bacha, levá 2.
Pravá 4. Pravá 6. Pravý vracák, bacha. Levá 5. Levý vracák, pravá 5. Do, přes horizont. Levá 6, pravá 5, levá 3, dlouhá, 60. Pravá 5, zúží, 60. Levá 2, pravý vracák. Levá 2, dlouhá. Pravá 2, dlouhá, 120. S tím vracákem tam by točil úplně na náhodu teda. Vypadalo to všelijak, ale vlastně to dopadlo asi nejlíp, jak mohlo v podstatě. Pravá 6, levá 4, pravý vracák. Levá mírná, pravá mírná, pravá 2, levá mírná. Levý vracák, bacha. Ale ne, do prčic, co mě tam zase chytlo. Pravý vracák, 60. Levá 4. Levý vracák. Levá mírná. Pravá 4, zúží, levá 4. Pravá 6, zúží, utáhne 4, levá 4, dlouhá, 60. Bacha, bacha, drž se vpravo, do, přes horizont, pravá 6, levá 4, utáhne, pravý vracák. Pravá 3. Levá 6, pravá mírná, pravá 3, levá 4, utáhne, levá 5, pravá 6, za cílem, dobrý. To rozsekal do cíle ještě. Sekund ještě, jo. Tak proč mi to doporučuješ, když mi dáš pak 50 sekund penalizaci? Tak a teď bude peklo? Mám se bát? To je tam blbě. 3,6 km jenom. Měl být pohoda, ne? Tři, dva, jedna, jeď. Levý vracák, utáhne, 50. Pravý vracák, utáhne, 80. Kope, pravá dva, neřeš, 80. Levý vracák, 50. Pravá 3, 120. Levý vracák, 60. Pravá 6, do, levá 6, 60. Pravý vracák, 50, přes horizont,
84. Levý vracák 80. Čí ty mě tahle trať tak nekličila? Pravá 5, levá 6. Pravá 2, neřeš do levý vracák, zúží 100. To tam zobrazuje nějaký pomocný čáry asi. Pravá 3, zúží 50, bacha, pravá mírná. Pravý vracák, neřeš, do levá 2, drž se uprostřed. Skok, možná. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, rozšíří 120. Levá 5, 50. Pravá 4, neřeš, 70. Drž se vpravo. Skok do levá 6, 80. Pravá 4, do levý vracák. Pravá 2, utáhne, 80. Levá 2, dlouhá, 120. Já ty to asi nevyhrabu, ne? Jasně. Levá 6, do pravá 4, levá 6, 50. Pravý vracák, 70. Levá 6, do pravá 5, 50, levý vracák, 80. Pravá 6, do levá 5, 70. Levá mírná, 50, pravá 4, neřeš, 70. Pravý vracák, 70. Levá 4, 40, pravá mírná. Levá mírná, do pravá 4. Levá 3, dlouhá, 100. Levá 3, neřeš, pravá mírná, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, 100. Pravá mírná, 60. Pravá 4, 70. Levý vracák, 30. Pravá 5, 70. Levá 6, přes horizont, do levá 2. Mikrospánek asi. Levá 6, přes horizont, do levá 2. Jak je to celý pravý bílý, vracák, tak mi to vyčerpalo oči, víš. Jsem to na milisekundu zabral. Levá 6, do pravá 6, levá 3, neřeš, 60, levá 4, hodně utáhne. O, už to bude za mnou, hurá. Cíl, dáme to ještě jednou? Ne, nikdy už, nikdy. Pěkný hnus. Tak a teď ještě jedna.
Tohle utrpení bude za mnou. Teda musím říct, že ten Ford, co jsme jeli minule, mě bavil víc, no. Tímhle se dneska teda trápím. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná. Pravá pět, kope, utáhne tři. Levá pět. Bacha, kope. Aha. Tak jo, no. Já myslel, že ten kolík přeskočím. Tak tím je to vyřešený, no. SR-ko na poslední RZ-tě. Bohužel. To teda už aspoň jsem to dojet mohl, tyjo. Když jsem dojel aspoň do poslední RZ-ty.